Dobrý den, hledáte hezký byt v centru menšího města? Pokud ano a nutně nepotřebujete výtah, tak dál už hledat nemusíte. Já jsem Jiří Dráb, realitní makléř z kanceláře Remax Drive a zvu vás na prohlídku do Votic. Pojďte dál. Tak jak se vám ve Voticích líbí? Pokud ano, zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Ať vám nemusím říct, že už je byt prodaný. Těším se na viděnou.